Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Borderlands 1 Game of the Year Edition Enhanced. Doufám, že se vám video bude líbit, hodnoťte, komentujte, dejte odběr a jdeme na to. To je fine steel. Big back world key. Aha, tak zase ven. Tohle vyjelo na vrch, to se natočilo. Wow. I can see you. I don't know how you did it, but I can see everything again. You've surprised me this time. Listen, there is no time to waste. You must immediately reach the vault. Go now. No však už jdu, běhám, kousavadím. I'll go now. Right now, actually. A to vypadá, že to všecko leží vychcípaný. Ale tady musím doprava a úplně dozadu. Mám všecko poznabíjený. Protože čím to po mně sypali. Samopalem. Všecko zmete chytat do toho štítu. Tak. Brokovnice. Takem trefuje. Sem. A dávaj granáty. O, hele, auto. Takže tady se dá jet a bude to rychlejší. Nice. Salt flots. Network is back up. I'm guessing we have you to thank for that. If you need anything at all, remember to use the commerce grid. I'm sure there's something help. A jo, tady jsem byl, Southflats, to je zase tady zpátky a pro změnu na jinou stranu. Jsem to nedávno čistil uprostřed. Hell yeah. There's no time left. You must reach the vault by any means necessary. We will not get another opportunity in this lifetime. A už jsem to přijel. A jo, to je tady ten průchod. Jasný. A tam musím pěšo. Čur. Tak, pojďme. Milička nechcípne. Doletí tam vůbec nebo nedoletí? Thank you.
A kukla, to dobrá. A tak ta horší část. Došla munice. Já ty mě šiješ tady ze zadu, nebo? Brytáv nevylezu, ok. Nice. Tak, dávaj munici. Něco zajímavého, ani ne. A já potřebuji tamhle, a co je tady v tom stanu? O, jaký bedny. Její loot. Good. Zrovna tuhle munici potřebuju. Tak se mi to líbí. Co ostatní poznabíjený. A jdeme si pro to. Descent. Až mapu. Jo, tak to se prostřílíme skrz. We will not get another opportunity like this in your lifetime. To nezní jak něco, do čeho bych chtěl střílet. Jo, tam ještě druhý. O, pěkně, ne? Že to krytlo. Aspoň lehnul chuligán. Ale. Ludro, jedna. Čeho tě střelit? Samozřejmě, že to je na jinou klasu, na Berserker. Jo. Tak, ukáž Luťando. Náboje, davaj. A zbytek je mi tak nějak jedno. Minus, Ripendo. A tam to jde přeskákat. Stáhnu i tu bednu zelenou. A samozřejmě já to úplně minu a spadnu. Well. OK. Tak jsem to chtěl obejít. Pro bednu. Tak to očividně neobejdu. Kam mě to sypeš? No, pro les. Kam mi to sypal? Kde je? Jde nade mnou. Co? Jo, no. A ta jedna, ať je. Já mám tady sejvík. A jedem dál. Savex. Ujujuj. No. Dobrý. Jeden minus.
druhý minus. Pojďte blíž, potvory. Jen pojďte blíž. Tamhle. Tak je tam. Je tam se ještě aj tuto. No tak to potěž teda. Ne, nestřílejte po mně. Zabijete toho BDS-a. Fakt byl radši střílet po mně, až tady po témhle. No nic. Tak. Tak. Dávaj náboje a... Vy ještě tu žijem a... A ta tureta tam ještě je, takže... Neřád. Jo, oni jsou tam tři. Dohledy si ty neřáde. No, skap. Si mi to prostě normálně obejde. Huligán. Okay, výbušný soudek, to nechci. Ty nemáš štít, takže nemáš hečko. Ale toto, kolik toho vydržíš? No vidíš, jak to jde, davaj. To bylo co? Aha. Mám tu ještě více tohle. Tak a teďka všecko lootování je moje. Ní. Bolí to? Doufám. To neznělo moc dobře, ten zvuk. Tak, tamhle je mínus. Tak. Tam tu něco pěkného pro mě. Taky blízkavý předmět. A pojď mi, munici. Co to je piu piu? Nevadí, vyzkoušáme. Tak. Toto? A tohle konečně se nevybije tak rychle. OK.
Třeba to bude silnější tady na ty poletuchy. Tak, je někdo doma? Zatím nic. Interesting. Jo, skill point si můžu hodit, takže asi jsem. Tak, pojďme dolů. Pojďme. Ty moc nechce běhat. Východ. Prolezli jsme to pěkně. Dokoupit ne. Dvanáctka 123. A ukaž tu brokovnici, já mám 9x168. Jo, 12x, tahle ta je slabší. Tak, pryč s ňou. Vámi účinek to do něho nemá. A zase jsem se tady akorát zasekl. Ej, ten samopad mi přijde prostě na ně nejsilnější furt. Minus. Lup. Dávaj. Tak. A víte co, panové? Koukejte se tam. A vlastně mě si ani nevšímejte. Já to jenom tak schválně for fun zkusím, ale vypadá to, že mi to moc nevíde, či proběhnout to. Osekl jsem se u kamínek. Je tu povíc, no potěž. Tak to nebude dobrý probíhání. Jo, a já se zaseknu. No tak to je špica.
Morch, teď on mi uhne hajzl jeden. Sprostý. To je ještě 15 000, no. Ti mě nezajímají a... OK. Se zoomem, jo. Tak pojďte na zoom, no. Ludra jedna. Tak. Už je tak daleko, že nedostřelí, nebo co? Není možný zas, aby to tak lauter na hovno trefoval. Luťando. Davaj. Kde jsi, tu jsi. Prvý týden. Tak. Jsem mignul, se můžem dál. Well, nejde to proběhnout jen tak. Okay. Oheň na ně působí celkem pěkně. Na ty lajdáky. Budu tam do... Tak a ty si taky rozpadni. Nice. Aha. Tak tamhle je mínus.
Ale co s tím šutrem? Očividně. Tak pojď sem. A jo, tohle to celý oběhnout. Jasné. No, samozřejmě, že já spadnu ze skály. Ty vole. Mrtka toto. No, ještě tady jste, nahoře. A máš zlutavý. Tak, co to je? Pistola. A je. Na, další. Tak, minus. Guided you to this point and you've done so well. Know that you are ready for this. When the vault opens, brace yourself. I believe in you. You can do this. Další. Tak, ještě někde nějaké poletucha. Aha, paní, ale... Tak, pojď mi. A pěkný ho, pojď, převez to. No, dobré. Pokud se tam škubou, bez země. Joink. Tak, jsem blízko.
Ach, tohle by fakt nešlo proběhnout. You have failed to listen to Commandant Steele. I've warned you time and again, yet you persist on ignoring my orders. The contents of the vault are rightfully the property of the Atlas Corporation. But you, you belong to me. Yes, the key works. Sergeant, get your team ready to go inside. Lepich, ela mňam. Destroyer. Okay. O, dobrý, už mě zhod někam. A jde bude dostávat největší damage. Tady v tomhle? Hm. Je to jistý parazit, ale... Je charge, ale... Jo. Au. Jo, on po mně ještě háže nějaký ptáky ulítaný. Čili to máš. Tak ludry jedny. Nový fialový ochachule. To je tady dobře. O, ty kráso. Tak to dává brutální bídu. Máš nějaký chapadlo?
You opened the vault! I'm sorry I couldn't warn you about what was in it. But for you to be there to stop it, it couldn't have unfolded any other way. You did well, and your actions haven't gone unrewarded. The key won't open the vault for another 200 years, but I'm sure Tanis will pay you quite the fortune for it. Now go. I'll be watching. Tak, dámy a pánové, to byl finish této herní série. Co se týče titulku, jsou zrychlený, protože v základu mají nějakých skoro 20 minut, takže jsem to lehounce zrychlil na necelé 3 minutky. Každopádně není to všechno, po titulcích máte další bonus, takže tam to bude pokračovat. Každopádně doufám, že se vám videjko líbilo. Budeme pokračovat ještě druhým dílem. Do budoucna je tam pokračování i Bicycle a Borderlands 3. Tady k tomu prvnímu dílu za mě líbil se mi, sice míň než díl číslo 2, protože jsem s ním začínal, ale tady jsem si vybral vlastně postavu Mordeke, který je na dálku, používá odstřelovačku nebo revolvery. Já jsem se zaměřil na ty snajperky, i když teda nevždy ten aim tam byl. Snažil jsem se dávat tyhle headshoty. Mohli jsme si vybrat ze 4 postav na začátku. Jednou z nich byl Mordekaj, kterého jsem si i vybral, protože mi přišel zajímavější v rámci mého hraní. Dále tam byla Lilith, Brick a Roland. Relativně mě překvapil tak brzký konec, nečekal jsem vůbec, že už to bude u finiše, takže bych řekl, že to je celkem krátký. Vyšlo to na nějakých 25 hodin a v tom základu procházel jsem kompletně i ty vedlejší mise a nějak extra záseky tam nebyly. Nicméně tento první díl má ještě 4 DLCčka, The Zombie Island of Dr. Ned, Mad Moxie Under Dome Riot, The Secret Army of General Knox a Claptrap New Robot Revolution. K těm se dostanu na streamu, pojedu ještě základní verzi jedničky v budoucnu, takže proletím i ty DLCčka a samozřejmě je postupně doplním. Hodnocení z mé strany 8 z 10, hra se mi líbila, bavila mě, jenom říkám škoda toho brzkého konce. Každopádně titulky končí a my můžeme ještě pokračovat. Takže samozřejmě, ať je to úplně complete, dojdeme ukončit World Key, který bychom měli odevzdat. Jenom co tady sebereme a ještě si vezmeme ten šťavnatý loot. Munice, modrá zbraň, davaj. Čekal bych nějakou epickou gunu, ale zatím jenom samé obyčejné šunty. Tady je jedna fialová, aha, nic extra, davaj. Samozřejmě ten vodky si vezmu jako jeden z posledních. A odevzdáváme to zadavateli, nicméně vidím oranžová zbraň, takže toto už je fajn. Porovnám s ním, co používám, jestli tam bude... další. Samozřejmě, bohužel nic pro mě. No a teď už to vypadá na... Trnin. Tohle je tenis. Okay.
To je pěkný, já mám 610 a to je 52. Krát jedna explosiv. To je... Jasné. Ta zbraň měníme. Dalo by se taky, ale nope. A ještě tady by měla být do tohohle. 296. Třeba mám dal pěkný plazmu. Další artefakt. To je pro někoho jinýho. Je to horší. Hell yeah. Rydian promontory. No. Have the vault key. Please bring it to me. I will do my best to make it worth your while. It won't work again for hundreds of years, but I must ensure the key does not fall into the wrong hands. The hell? To se mi tady nelíbí. Vzhledem k tomu, že tady tohle už máme, tak zbojem oši. To jde doběhnout celý. No ale co tomu drbe? To uděláme tak, že tady jumpnu. Ať se zabije. A reloadnem to. Ne, furt to dělá bordel. Ale nedá se. Tak tady. Jo, to zabití pomohlo. Zabít se jaksi tak pomohlo. Nevím, proč to dělat naraz bordel. Tím, že to nezabí člověk a jenom to rushuje. I don't know. Můžu to přeskočit tady dolů? Můžu, hoppa. Rozhodně se s tím nemíním prostřílet. Jenom to prospeedujeme. Posledních 80 metrů. Hell yeah. Takže nějakých 25 hodin. Use underpass. Nazdar hoši s bohem. Odteleportujeme to. Každopádně rád vidím, že už se to zvetilo. Tady máme povoz, takže davaj. Necháme tam klidně kulomet a jedem to odevzdat. To bude prakticky poslední počin před DLCčkama. Jo, tam neprojdu. Takže očividně, kamarádi, zase lezu ze země. Dáme si samopál a můžou přijít, aspoň vyzkoušíme. Teďka potom všem ten zlatý.
Jak je to, pěkně to smaží, moc pěkný. Hlavně konečně je to gana, na které i nějaké poškození, aspoň ale aktuálně je to hejní. Odevzdáme a that's all. Poslední questík. Tak. Peňaži. 3 mega na celé, to je hodně slušný. Si tady poletuchy sundáme a je to finish. Dámy a pánové. Tady aktuálně se s vámi loučím pro závěr téhle herní série, mimo DLCček. Doufám, že se vám Borderlands 1 líbila. Hodnoťte, komentujte. Napište v komentářů, za co se vám nejlíp hrálo. Jestli jste dokončili i všechny vedlejšáky. Jaký na to máte názor, jak vás ta hra bavila. A zase se můžete těšit na příště, co se týče Borderlands. Budeme pokračovat Borderlands 2 i s DLCčkama, Borderlands Bicycle, 3 a u té dvojky aspoň i čeština. Doufám, že se vám video líbilo, hodnoťte, komentujte a naviděnou u dalšího videa.